Zdravím diváky, divačky, někoho k ruskání pračku, to už jsme ukazovali, ale teď se koukneme tady na ten mezikus od značky LG. Jo, oni dělají různý univerzály, my jsme chtěli tady to, protože to by mělo mít takový krásný výsuvný kastlík, normálně mezi tou pračkou a tou sušičkou, což se nám líbí. Tady nějaký označení, dělají to teda i v šedý nebo v takový stříbrný barvě, my jsme chtěli bílý, protože ty spotřebiče máme taky bílý, takže teď se na to spolu můžeme podívat, jinak stalo to nějakých normálně 1889 korun, já jsem na to měl ještě nějakou slevu, účtenku si ukážeme za chvilku. Já to teďkon otevřu, rozbalíme to a koukneme se, co tam vevnitř máme. Mám rozřezaný izolepy, oni jsou tady vždycky z každé strany izolepa, našel jsem tu účtenku pro vás, takže on má je fakt 1889 korun, já měl 125 korun slevu za nějakou jejich recenzi, co jsem dělal, co jsem koupil předtím. Takže nějakých 1764. Nevím, jestli někdo není levnější, fakt jsem to znal v tu chvíli jako neřešil, protože jsem chovatel, jak to koupíme, jak to stihnu vůbec zamontovat. Takže takhle první pohled, ještě fakt jsem do toho nekoukal. To hodíme stranou a uvidíme, co to tam nachází. Tady máme nějaký manuál, ten určitě bude potřeba v tomhle případě. Ten se takhle dovnitř. A nevypadá to vůbec špatně, docela mi to připomíná ten vršek té pračky, jo, co máme tady pod tím, mrkněte. Vidíte to, vysoký tubky, tady taky, a vypadá to úplně totožně, což je jako super. Kouknu do toho návodu, asi se to tam spolu namontujeme, aby jsme viděli, jak se to dělá. Takže já to všechno vyndám na zem a jukneme se do toho. Já jsem si tak nějak pročet návod, moc tady toho jako není, no. Nemáte tam dávat sušičky třetí strany na to, jo, máte zatížit tohleto maximálně 16 kilama a nemají se tam dávat děti. Což by mě teda ani nenapadlo dávat na to sedět dítě, tady to je vidět tam v obrázku, jo. Ale ten návod je takový dost skoupej, jo, je tady napsáno teda na jaký rozměry té pračky to jde, což je jako super, že jsem si našel, že tady na tu pračku to jde, jo, ty rozměry jsou tady vlastně úplně takhle stejně napsaný, takže ty nám naštěstí splňuje, ale tak nějak jsem z toho úplně nepochopil tu montáž. Jo, tady je, že se tam má něco zašroubovat, něco se má zaháknout, ale nevím, no, přijdu si technicky docela zdatný, nicméně z tohohle se zatím úplně nevidíme. Jo, protože pan prodavač mi říkal, že se tady ta deska musí sundavat, podle tohohle mi přijde, že se nic už sundavat nemusí, že se to normálně dá na to, takže chvíličku s tím ještě budu bojovat a budu doufat, že se mi teda povede to tam nějak dát, no. Tady toho fakt jako není, to je všechno a hlavně žádný popis, v češtině už vůbec ne, jo. Možná vám kecám, ještě se rychle takhle podíváme tady dovnitř. No, ale to nevypadá, že by tam bylo něco dalšího. Takže ne. Nic dalšího tam není, žádný další návod, jo. Tady to jsou nějaké stránky, to se má potom odlepit, ale nic víc, takže já opravdu teď budu muset vyzkoumat, jak to na tu pračku přidělat. Asi jenom tamhle těma plastičkama s těma šroubkama. Nic s tím asi nevymyslím. Takže už jsem na to přišel. Dalo mi to docela dost práce, ale přišel jsem na to, že si musíte změřit vlastně, co na to budete dávat. Jo, a jak to máte velký. Takže oni jsou tady právě několik variant z velikosti, podle toho jsou ty držáky. Takže já jsem zjistil, že budeme dávat 56 sušičku, máme 56 pračku, to znamená, že jich potřeba takovýhle držáky. To jsou tyhle ty lumpové a v podstatě se vezmou, já to mám teď na tom položení, jo. Vypadá to teda luxusně, myslím si, že to bude fakt jako paráda, když se to bude potom používat. A vy tyhle ty držáky musíte zasunout, já si zkoumám, kde jsem lezu, musíte zasunout tady do téhle tý mezery za ten rantlík, jo, takže oni se tam takhle nasunou a tady se potom k tomu přišroubuje krásně ta deska nebo ten držák, jo, to samý tady na druhé straně, zase se to tam zasune a zase to bude moc přišroubovat, takže to vlastně bude držet tady to na místě, ale potom tam jsou ještě takovýhle kovový držáky, který se mají teda potom udělat dál, ty jsou, tady jsou v tom obrázky nějaký, máte se to dá dobudovat, což je jasně důležitý a tady potom se ty držáky přišroubují, ale to už jsem zatím nepřišel k čemu. Takže to ještě budu muset bádat dál. Takže teď z toho sloupnu tyhle ty držící izolepy. Drží to dostatečně. Ono se nám to začne i aspoň hýbat trošku.
Tak, to nepotřebujeme. Mrkněte na to. Teď by to vlastně mělo jít vytáhnout, ale jelikož nám to nedrží, jo, už to jde. Jo, a takhle se to potom vytáhne dopředu. Tady jsou právě místa na ty další držáky a já mám podezření, že to se mnohem potom šroubuje v té sušičce, tím se to jakoby spojí. Takže já to teď dáme vzadu, budu se přišroubovat, ale ještě než to přišroubuju, tak musím tady ze spoda odlepit ty obou stranky, a už mi to upadlo, odlepit ty obou stranky, kterýma se to vlastně přilepí k tomu vršku. Takže mám přišroubováno, to šlo dobře, se fakt jenom spojilo, přišroubovalo. Mám i přilepeno ze spoda, teď jsem teda zjistil další postup. Další postup je takovej, že musím vyvontovat šroubek jeden tady z boku, a to přesně tenhle ten, abych mohl povolit tenhle ten zobáček a mohl jsem to celý vytáhnout dopředu. Jo, tady na druhé straně to nepřekáží, tady je to dobře, ale tady na té je to taková pojistka právě, aby to nemohlo vyjíždět. Takže teď šroubek dáme pryč, pak by to mělo jít celý vytáhnout a pak nějakým způsobem budeme dávat dohromady tady tyhle ty nožičky. To je ta sušička podle mě, takže ty nožičky na té sušičce, aby se to s tím mohlo takto nějak spojit. On to je daný, takže opravdu jo, ten šroubek musel pryč, potom vy můžete tohle zmáčknout a vlastně vám to vyjede tady z těchto kolejníček a můžete to vytáhnout. Takhle to vypadá, v podstatě teď na to musíme posadit tu sušičku, nastavit výšku těch nožiček, aspoň co tady tak na to koukám, jo, že ji na to dáte, nastavíte si výšku nožiček a vlastně držáky, to jsou tyhle ty dvě otvory, tak tyhle ty držáky jsou tady přidělaný a vlastně ta nožička se zašroubuje pod ní, takže ono to tam krásně bude tu sušičku držet na místě, takže už jsme na to trošku přišli. Fakt je to docela věda, když tady člověk jede jenom podle obrázku bez jakýhokoliv popisu, ale já myslím, že to zvládneme. Takhle vypadá teda pračka na místě, držáčky jsou tam, jo, vidíte, že tady ten prostředek je fakt přilepený právě tou obou stránkou, jo, to byla tady pod tím. No a my tam teď budeme muset nějakým způsobem nahnat tu sušičku do toho, jo, což bude docela chuťovka. Ještě se tam musí nastavit nějak ty nohy, právě proto, aby zajeli sem a potom, aby ty železa to držely tady. Takže to doufám, že se povede na poprvý a zkusíme to tam dát. Sušička nahnaná, byl to trošku boj, musíte si povytočit ty nožičky drobet, asi na 8 až 10 mm tam píšou, tady zepředu taky, jo. V tom návodu to není úplně z toho zřejmé, ale když se do toho koukneme, tak tady mají, že si máte ty nožičky zadní vytočit takhle, jo. Tady u těch předních to není, ale mají se vytočit taky, takže jsem se s tím trošku teď navstekal, musel jsem vytáčet, že to tam bylo postavené. A vy to vlastně zasunete do toho držáku, toho mezikusu, takhle se to tam zacvakne v uvozovkách. No a potom nějakým způsobem si musíte ty nožičky nastavit i tady vepředu, aby to bylo na těch správných místech označených a pak tam přijdou tyhle ty zobáčky. Takže když se koukneme dovnitř, vidíme, že to na těch správných místech máme, tam, kde to má být, což je úplně super. No a teď tam přijdou tady ty železa. Jedno je levý, jedno je pravý, takže to železo se tam takhle nasune, ono má takový zobáčky tady, takže to tam takhle se zacvakne, vidíte, tohle tam šlo úplně parádně. Tady na té druhé straně je to trošku horší, nevím proč, ale taky tam je. Tak, teď se dají šroubky a tím pádem to bude spojení. Jo, musíme to pak stačit zpátky, jsme to museli povytáhnout se z toho rohu, aby jsme to tam vůbec nějakým způsobem dostali, ale myslím si, že teď už to bude lepší. Takže do toho rychle smontit, zašroubovat, zacvaknout a snad už to bude hotový. Takhle vypadají zašroubovaný ty držáky. Pračka už je na místě i se sušičkou. Důležitý je fakt mít seřízený jakoby ty nohy u té pračky. Jo, dole. Když byste neměli, tak ono potom by se vám to různě kymácelo a podobně. Takže to je důležitý, je to i v tom návodu, že to máte mít seřízený. Já tam teď svaknu ty dvířka, nesmím zapnout zašroubovat ten šroubek z boku a bude to hotový. Jinak teda po té montáži vám zůstane docela dost matroše. Tohle ne, to je od pračky, ale zůstanou vám teda tyhle ty uchyty na jiný rozměry praček, sušiček, kdybyste někdy tam potřebovali dát a samozřejmě krásný návod, který je podle mě teda dost k ničemu. Jo, mělo by to tam být podle mě pořádně rozepsaný. I ty obrázky jsou takový nic moc. Šroubek je na místě, dvířka taky. Dáme test. A je to. Paráda. Jsem čekal, že tam bude nějaká poloha, ale není tam nic, takže úplně super. Tímhle tím způsobem teda si můžete
namontit tady tyhle ty dvířka, respektive tady tu podložku s tím mezikusem, jo. Vypadá to, že to bude držet opravdu bytelně, fakt se to ani nehne. Jo, důležité opravdu mít přidělanou, nebo teda přidělanou, pořádně vyváženou tu pračku. A myslím si, že tady tuhle tu poličku bude manželka používat v podstatě denně, jo, protože vždycky, že jo, dosuší, hned jde, vyndá si to z toho, bude si sem dávat na takový kož na prádlo, takže úplně asi paráda, mohla by být docela spokojená. Takže takhle spojovací díl mezi sušičku a pračku značky LG, máme to tam, bylo to dost práce, ten návod fakt stojí jako za starou bačkoru, ale nakonec to člověk dá. Tak snad tohle někomu pomůže, že s tím třeba nebude bojovat tak jako já. Díky, že koukáte a mějte se.